Machine Killer! No, teď už nic, že mě to taky laguje, neboj. Dívej, mám ho, dívej! A tam CTčko, hele, jsem silná osobnost. Ty si to sral. Je tam. Sorry. Ne, tam nebyla voda. Tko, bolí mě svýho hlasu vlaho. Bolí mě. Pojďte do TV, to je nuda. Nahoře, vidíte vrch. Vrch vidíte. Ty vole! Ty jsi slepej. Já ho nedělám, já musím hlavně kouřit ve oku, a to, že vidím jenom na jednu oči. Ej, nás si dávají takový hlavně ty vole. Karko! Smrdíš. Tak jsi ještě mladej kluk. Ty vero. Hello? Nařu, Karko. Kurva, Karko, ty vole, roztrhni mu hubu hákem, ty vole.